svojí zemi, její čest a její sávu. Za svojí hrdost, za svý jméno hlavu dám. Hájit svý barvy a svou víru nepřestanu. A vím, že nejsem sám. Červená, modrá, bílá, žádná nechybí. Červená, modrá, bílá, jsou barvy mý. Červená, modrá, bílá, barvy, co mám rád. Červená, modrá, bílá, jsou akorát. Červená historie v archivech se válí. Modrá je přítomnost, který se nesmíš bát. Bílí jsou prázdný listy v budoucnosti vdáli, kterou teď začnem psát. Červená, modrá, bílá, žádná nechybí. Červená, modrá, bílá, jsou barvy mý. Červená, modrá, bílá, barvy, co mám rád. Červená, modrá, bílá, jsou akorát. Červená, čem nás dneska Zlín přehrál. Tak přehrál nás hlavně v první třetině, tam jsme vstoupili do zápasu katastrofálně a to nás vlastně srazilo a celý ten zápas pak podle toho vypadal. Nastupuje se vám špatně, když jsou takovýhle ceremoniály, vždycky ve Varech, když je dlouhý ceremoniál, předávání nějakých cen, nějaká slavnost, tak se nám nehraje dobře a prohráváme většinou zápas. No tak na to se vůbec nemůžeme vymlouvat, protože soupeř to má naprosto stejný a my jsme si už říkali celý týden, že vůbec nesmíme k tomu přikládat nějakou váhu, nevšímat si to a připravit se na začátek zápasu. Tak jsme se připravili, to jsme všichni viděli. Dal si Zlínu gól, mohl by se ho popsat? No tak tam byla střela a s Peťou Polem jsme se to snažili dorážet a Peťovi to přeskočilo. Naštěstí mě dobře do jízdy a já jsem to jenom zasunul za hřičku. Dá se říct, že jsme dostali jenom dva góly, jeden ze Schrumáže před bránou a další tři úplně stejný, jak přes kopírák. Stačilo pohlídat si tadyhle ty akce a mohli jsme mít body. Jo, připravovali jsme se na tu jejich přesilovku a nevím vůbec, proč na to připravujeme celý týden, když pak dostaneme tři stejný góly, takže těžko říct, prostě naše chyby a ty rozhodli celý zápas a mohlo to vypadat úplně jinak. Ještě dneska velká slava ve Varech a prohrajeme 3-4, tak to je těžký. Po vítězství venku, jako kdyby se situace otočila, doma jsme vyhrávali, najednou jsme dovezli body zvenku a doma body ztrácíme. Jak se nakopnout na domácí zápas z Plzní? No tak zase je to derby, takže to nás nakopne samo o sobě. My vždycky, když vyhráme, teď jsme vyhráli vlastně venku nebo uhráli nějaký body venku, tak je strašná škoda, že jsme to nedotáhli dneska, protože to by nám strašně pomohlo v té tabulce a zase to, co jsme nahráli venku, jsme ztratili doma, takže to je špatně. Já doufám, že v neděli na Spartě třeba něco uhrám. V neděli jete na Spartu, už jsi říkal, tam to bude hodně těžký zápas. S čím tam můžeme uspět? Tak s tím, čím jsme uspěli v Hradci a na Slavii. Dobrá defenziva, dávat nějaký goly z protiútoku. Oni Bohorada si hodně útočně mají na to mužstvo laděný a já doufám, že to můžeme překvapit.
budeš hrát proti Lukáši Pechovi a Petrovi Komstátovi, jak se těšíš na to, že uvidíš na hřišti, asi moc ne. Jo, tak už jsem proti ním tady hrál, dostali jsme šestku, takže doufám, že to nebude v podobném duchu, ale už se nesoustředím se na to vůbec, máme tady jiný tým a my se musíme snažit sbírat body do tabulky a udělat desítku. Další zápas, hrajete doma z Plzní, tam zase chytá Lukáš Menzátor, těšíš se na to, nebo máš nějakou speciální motivaci ho pokořit? To ani ne, spíš bych chtěl vyhrát derby, protože to je asi nejvíc a doufám, že přijde hodně fanoušků, i když naše výkony teďka poslední dva doma je nenalákají, ale já doufám, že to derby je naláká, poženou nás dopředu a něco předvedem tady. Jak se ti líbily retro dresy? Jo, dobrý zase zpestření takový sezóní, takže jako pěkný, no, pro fanoušky asi. Kdo jste boží bojovníci a zákona jeho, prosteš od Boha pomoci a doufejtež v něho, že konečně vždycky s ním zvítězíte.